Thank you.
jak přišla, nebo tohle to víte. Pěstí mu dejte, dejte mu pěstí, milosti a paní tam. Hočka, my dostáme večeří, jak to říkám. Ještě tady další. Thank you.
Trošku ostřejší, jak to vyletí. Neposlikávej toto. Ať ti to křičí. Nerymuje. Ahoj. Čau. No, není to tam vidět, mají tam večák, že tam je, tady je týká. Ale on tam vidět, nebo co? Ale tam je večák, to vidím. Máš toto nějaké? Co jsi na to? Vždycky je, Leno. Vždycky se jde dokázat, že na zepáka. Řepka hraje, blokový, a piták. Pitáka, oba dva. Proti mechanicu. Příští víkend na boje už vidí. Ne. Jo, ty vidík, jo. Co? Co? Ty se zavedím. Ty jo, dej se. Hlavně vidík, kdy bych chtěl jít dát do RMS, jako na to. Kdo tam udělá ten gips? Dva, ty jo, dokud je zelený, to nebo třetí. Tři kiksy, ty. Já jsem to viděl jenom na internetu. A to je to. Já jsem viděl, jak si to tam zpracoval brankařům ty brány, aby mu to určitě rád opravdu zvládl. To byl třetí, to byl třetí. To byl třetí. Chceš kafe nebo čaj? Nevím, co se mi na tom líbilo, co se cíl, jak to byly ty vlajkonoši. Málo nebo to tam byl tady málo někdo. Co byl zážitek, že jo. No, se na to je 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 to je. Nejdřív kostelci a potom ty řidičky a konec. To Turky je na slávě. Tak to tady tři. Já po tím mám na slávě kino. Co už má bratrskou záznamu? Nevím, to dáte jako povinnou četbu, ne? Jako jak si někdo navrhoval Vojta. Thank you.
pak. Nevotočí!
mezi dvěma hráčema. Povídej si to. Budeme na to koukat jenom. Pojď, otáčej to. Pojď. Naša, pojď, Luky. Ale tak to
Pojďme tak má prostor, má co před něj. Můžem klociku, můžem ho. Tak pojď, zápne na ně. Teď pojď, klocik. Souboj, ale. Tandem, Ejčko! To je nádhera! Supremali! Pojď to, hraj to! Náda dvoje, Robčo! Matěj! Pojď na něj! Pojď do sadě, vyber ho, Gogo! Klosiku, pojď, budem běhat! Tak, připrav to! Otáčej! Otáčej!
Go!
Zahrál jsem ti to pěkně, víš? No, ale tady železo město. Jo tak, tak to je... Ty máš to. Otáž špica, můžeš špica, jsem tady. Tak jdeš po ně. Zůstaň na pravo špica. Obraně.
Ure! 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 Ure!
Thank you.
Tak,
Na bal. Jo. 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 Jo.
A ne, hraj s mácou! Jedný, jedný! Naběh! Ali, stáky, mezeru, naběhni! Pojď, pojď, pojď! Pokračuj, jo, může, může!
Se non mi perindeva, io sono un
Thank you.
si nedělá. Feri, pojď od něj, pojď. Pokecáte po to. Jak pak může hrát, když takhle si s ním povídá na zad, na zad? Nosická. Dobře, tak vám to je.
Pojď vyhoď to odtamtud!
Ferry, dostaň ho pod tlak, kámoše. Dávo, do díry! Oh, yeah.
to s Gogem! Zůstaně, Pepo! Ne, Čili! Pojď pořád stejně! Pojď tohle, ať máme. Pojď, teď ho máme, teď ho máme. Nechytej ho rukama, uhraj ho. A máme Ne, Pojď, my budeme hrát fotbal, nebudeme se prát. Super!
To je jedno, oba. Tohle nemůžeme takhle propadnout. Teď to už je jediný, co hrozí. My jsme na rohu, co to dneš? Pojď. Nemocnej. Zase ať nevytváříme řadu, jenom útočnou. Na hovno! Točíš to, točíš to!
Pojď, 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 p
Thank you.
bez jednoho. Les toho vápna. Pojď trošku s náběhem. Větší dálky. Hej, dolej! Zbavuj se toho hned! Ty pojď po něj! Ale se ale podle mě bolcem, ty! Vycelka! Dobre! Thank you.
Pojď. Brušo, rozhodce, takové. Musíme být.
Thank you.
si ve čtvrtek. Koči, já nebudu. Já se nebudu. Já jsem si, že on tam je dopsaný, ale...
Mamuška, prosím tě, ty bude zase jak špešovými žilíce. Právě, no. To máš, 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 to máš,